vždycky to o tři. Tu sedačku tři tam, jak si to počmáral od fixu. No tam přesně. Tady Kari. Tady. Vidíš ty fixe? Ano. Já už to šlo na ty dvě. Pořádně hezky. Náš vánoční stromeček. Uklízíme Ježíškovi. Karenka uklízí, aby Ježíšek přišel do čistoty, viď? Aby dostala hezký dárečky, viď? Jo. Hezky to utírej. Jde ti to dolů? Musím dělat takhle, jinak to nepůjde dolů, takhle musím na to dělat. Už to se rozjasnilo.